Lukáši, blahopřeju k vítězství ve Vítkovicích 5-4. Pojďme po stopách toho dnešního zápasu. 50 minut ideální hra, alespoň z hlediště tak vypadalo. No, hráli jsme si myslím dobře v těch 50 minut a pak jsme zbytečně přestali hrát a zbytečně jsme se to zkomplikovali. No. Rozdělme ten zápas na tu první 50-minutovou pasáž. Co se tam dařilo a vůbec jaká byla taktika, jak se vám dařilo dařit? Tak my jsme Vítkovice prakticky skoro k ničemu nepustili a dali jsme góly a to bylo důležitý. No a pak těch 10 minut jsme úplně přestali hrát, no a tam to bylo blbý, no. První útok se docela činil, střelil si gol ty, Tomáš Rolinek i Petr Sýkora. Vůbec, jak se ta celá souhra naskytla, vůbec předpokládám, že jste spokojeni s tím výkonem? Tak zase jsme dva góly dostali, takže to není tak jakoby úplně optimální, ale jsme rádi, protože si myslím, že poslední 2-3 zápasy jsme šance měli a nedali jsme ani gól. Takže teď konečně nám to tam něco spadlo a doufám, že už nám tam začnou góly padat víc. První gól se střelili v první 5minutovce, pak ty další na začátcích, třetím vždycky v té úvodní minutě. Byl to nějaký záměr na soupeře vlézt, nebo? Ne, no tak to vyplynulo prostě, vyplynulo to ze hry, takže to prostě ty góly tam přišly takhle. Kdyby jsme dali v poslední minutě góly, tak jsme za ně taky rádi, že jo? Takže tam nezáleží, kdy je dáme. No. Otočme list, stav 5-1, vypadalo to na pohodové tříbodové vítězství, bum bum bum, 5-4 a strachování se o výsledek. Co tam bylo špatně? No, jak jsem říkal, přestali jsme hrát a zbytečně jsme se pokadili, takže ne, tam musíme tu koncovku sehrát příště líp a tohle se nesmí opakovat. Jaké byly pocity v čase 59-57, když Vítkovice se radovali z gólu na 5-5? No, hrozný, protože měli jsme hrozný strach, že jsme si ten zápas takhle pokazili, ale zaplať pambu jsme vyhráli a 3 body jsou vezeme domů, takže to je důležitý. Jsou to silná slova, přesto se tam modlili jste se na střídačce, když rozhodčí šel právě za svým kolegou u videa a řešili tam, kdo kopnul puk do brány. Upřímně já jo, nevím jako ostatní kluci. I tak 3 body jsou doma, respektive vezou se do Pardubic. To je asi to nejdůležitější, co v té hlavách by mělo převládat, že po tom domácím zaváhání se povedlo vyhrát zápas venku. Je to tak, je to zadosti učení, protože si myslím, že ve Varech jsme odehráli dobrý zápas proti Zlínu. To taky nebylo špatný, ale prohráli jsme oba zápasy v Ogo, tak teďka jsme konečně nějaký ty 3 body uhráli.